Ale tohle tam nedáme, že jsme na tu tramvaj čekali 30 minut, ne? Čau, my jsme kluci z Prahy a dneska pro vás máme pár užitečných tipů a rad na váš výlet, když navštívíte tady Prahu. A začneme tím, že léto je pořádný vedro, takže tipem nebo trikem, jak se někde můžete schladit. A schladit se můžete v pražských tramvajích. Ne zrovna v týdlenství, ale pokud k vám přijíždí tramvaj, která má žlutý čumák, tak to znamená, že má i klimatizaci a je v ní příjemný chládek. Budu upřímnej, strávili jsme tady s Honzíkem asi 20 minut, aby nám nějaká tramvaj s klimatizací přijela, ale vy tuhle chybu nemusíte udělat, můžete si otevřít stránku mapa.pid.cz, kde uvidíte aktuální provoz všech tramvají, kde se nacházejí a jestli mají klimatizaci. Takže já jsem třeba teď věděl, že za mnou přijede tadle, která klimatizaci má, viděl jsem to na stránce a vidím to podle žlutýho čumáku. Sanitky v té aplikaci nemají. No a my vám jdeme ukázat další pražský tip nebo trik. Další možnost, kde se v Praze můžete schladit, respektive napít, jsou samozřejmě pítka. A věřte tomu nebo ne, tohle je docela slavný, protože u něj natáčela naše předchozí primátorka Adriana Krnáčová a stěžovala si, že na něm není cedulka, že se jedná o pitnou vodu. Hele, kdyby tady bylo napsané, že to je jako pitný pro ty turisty. To víme jenom my Pražáci, že se to dá pít. A proč by to měli turisti vědět? By nám upili ještě naši vodu, ne? Si nemůžou koupit za 50 matonků. Přesně, jasně, nebo za 60, 3 deci. Nejenže k tomuhle tomu konkrétnímu pítku dodali cedulky, že se jedná o pitnou vodu, ale taky aplikace mapy.cz přidala všechny pítka, které jsou v Praze, právě do své aplikace. To znamená, stačí vyhledat pítko a hned víte, kde máte to nejbližší. Já doufám, že tuhle epizodu nesledujete někdy v zimě, ale v létě, protože další věc, kterou vám chceme ukázat, je dole v metru a tam je taky pěkný chládek. Když se stoupíte do hlubin pražského metra, jakou byste očekávali, že bude největší první cedule, na kterou narazíte? Název té stanice, možná nějaký směry? No, částečně směry tady jsou. Je to směr kolej 1, směr kolej 2. A možná vás zajímá, co to znamená kolej 1 a kolej 2. Tak já vám to teď prozradím. Pro Pražáka, pro lokála, to neznamená vůbec nic. Paradoxně to obsazuje ten největší prostor na té ceduli, takže by to mělo být to nejdůležitější, ale ve skutečnosti podle čísla 1 a čísla 2 se nikdy orientovat nebudete. Vždycky se budete orientovat podle těchhle z těch směrů, to znamená, jaká je konečná, a nebo podle té druhé cedule, kde vidíte, kde je vaše zastávka a podle toho určíte, jakým směrem pojedete. Mě se jednou ptal nějaký turista, should I go track 1 or track 2? Mám jet po trati 1 nebo po dvojce? Si říkal, já nemám nejmenší tušení. Musíš si najít směr podle toho, kde je tvoje zastávka. Takže za nás je toto taková fakt zbytečná věc. My jsme ve Valštejnské zahradě, která je velice známá, ale vlastně trošku skrytá. Ten vchod je takový malej tady za rohem, nebo musíte projít skrz zeď, která z jedné strany vypadá jako poměrně ošklivá zeď a z druhé strany je to nádherná grota, což je uměle vytvořená jeskyně. Valštejnské zahrady jsou fakt pěkný. Nejen zahrady, ale je to vlastně taková mini zoo, protože tady můžete pozorovat ryby, které tady plavou a občas tady projde i nádherný páv. Já jsem tady byl včera a i se na mě tak jako, jak se to říká, když tohle dělá páv, petelil. Ne, to je jedno. No a kdybyste se mi chtěli přijít večer, tak můžete, během celého léta se tady pořádají koncerty, které jsou zdarma, takže se určitě mrkněte na program. Páva jsme našli, schovává se ve stínu. Kdyby byl chytrý a sledoval naší epizodu už od začátku, ví, že může i do tramvaje se žlutým čumákem. Zmínili jsme, že koncerty tady v zahradě jsou zdarma, ale už jsme neřekli, jaký je vstup sem do zahrady. Tak i vstup je zdarma, takže to určitě nemiňte a projděte si to tady. My jsme právě vešli do areálu Klementína, tamhle skrz ty dveře, kde vidíte Karlův most, a mimochodem je tady úžasná knihovna, a taky se tady měří teplota v Praze. A my jsme sem přišli, aby jsme poděkovali našemu dlouhodobému parťákovi a sponzorovi, kterým je Surfshark VPN, což je služba, která dokáže vaše zařízení, váš telefon, tablet nebo počítač umístit virtuálně kamkoliv na světě. A je to poměrně užitečná věc pro nás tady v Čechách, protože chcete se dívat na něco, na co se můžou dívat jenom Američani? Kliknete na Surfshark VPN a přemýšlíte,
namístíte svůj počítač virtuálně na americkou iPinu a můžete se dívat na co chcete. Často u předplatných služeb, kde se můžete dívat na nějaký obsah, tak my jsme hodně limitovaní oproti tomu, na co se můžou dívat třeba v Americe. My s Honzíkem to často používáme ne na to, aby jsme se dívali na něco v zahraničí, ale když jsme třeba v zahraničí a naopak se chceme dívat na český obsah, který tam je zablokovaný. Když využijete náš kód Kluci z Prahy nebo kliknete dole na odkaz pod videem, tak dostanete 3 měsíce zadarmo a 83% slevu. No a my vám nemůžeme ukázat další zajímavé místo tady v centru, který si myslím, že vás pobaví. Každý z nás má někdy potřebu si v Praze odskočit, ať už na malou nebo na velkou. A jelikož veřejných toalet je jako šafránu, nebo jsou placený, anebo jsou fakt hodně špinavý, je tady alternativa, a to v podobě pražského magistrátu. Je to budova, která je otevřená veřejnosti, kdokoliv může vstoupit, nemusíte se bát. A vevnitř najdete i toalety, které můžete využít. Pánové nalevo, dámy napravo. Voilà. Toalety a jejich čistotu bych hodnotil 10 z 10, jelikož jsou i zdarma, přidávám ještě bodík, takže 11 z 10. Následující trik, respektive tip, asi nikdy nevyužijete, ale pro mě je to tak obrovská zajímavost, že jsem se s váma o ní chtěl podělit. Znáte to, zabouchnete auto, máte klíče v ruce a najednou vám spadnou do kanálu. No, a teď co budete dělat? Tak v případě Prahy máte dvě možnosti, respektive dvě různé firmy, které musíte zavolat, abyste svoje klíče zachránili. Pokud vám klíče spadnou do tohohle z toho kanálu, který je kulatý a je většinou uprostřed vozovky, tak vaše šance na získání klíčů je velice malá. Museli byste zavolat pražské vodovody a kanalizace, které se starají o tyhle kulatý kanály. Bohužel tam není žádný koš. Ty klíče spadnou rovnou dolů a můžete na ně zapomenout. Pokud vám ale klíče nebo cokoliv jiného spadne do hranatého kanálu, který je většinou takhle bokem u chodníku, tak musíte zavolat TSK, technickou správu komunikací, a vaše šance na získání vaší věci je mnohem větší, protože v tom kanále je ještě koš, do kterého se zachytávají věci, které tam padají. No a mějte taky na paměti, že ten výjezd, aby vám něco zachránili z kanálu, je kolem 2000 korun, takže do nich radši vůbec nic neházejte. A jestli si říkáte, jak to, že takovouhle náhodnou věc vím, tak ne, nikdy jsem do kanálu nic nestratil, ale jednou jsem honil dva ruličkáře a oni přede mnou schovali, respektive zahodili běloruský ruble do kanálu. A já, když jsem je chtěl vylovit, tak jsem volal a tam mi řekli, no ale do jakýho, do čtverhranýho nebo do kulatýho? Takže teď už vím, jak to funguje. A pak, že se peníze neválí na ulici, jo, sledujte, jak ten sráč zdrhnul. To je to všechno. Kouzlem střihu jsme se vrátili do Valdštejnské zahrady, protože tady je ještě jeden poklop od kanálu, který bych vám chtěl ukázat, který jsem nikdy jinde v Praze ani v České republice neviděl, a je to tento. Je na něm nápis Česká republika a také náš státní znak, protože přeci jen jsme v zahradách Senátu. No a tím, že je tam státní znak, tak si myslím, že na tenhle poklop by se šlapat nemělo. Jsme na Karlově mostě, kde je vstup zdarma, zatím, ale kde platit určitě musíte, jsou věže pražský. Ať už staroměstská radnice, staroměstská mostecká věž, anebo tady malostranská mostecká věž, anebo svatý Mikuláš. A vstup je 200 pare na staroměstskou a 100 pare na ostatní. A pokud to vám lokálům nebo našincům přijde moc, tak stačí si trošku přivstat. V létě otvírají věže už v 9 a první hodina vstupu máte vstupné za polovinu. Moc lidí to neví, já jsem na to sám narazil náhodou, takže týhle slevy určitě využijte, protože ty výhledy stojí za to. Následující tip, trik, lomeno zajímavost je možná i příčinou masového turismu v Praze. To, že jsou všichni turisti na jednom místě. Protože většina z nich si myslí, že Praha končí tamhle tím zeleným kopcem a na druhé straně tamhle Vyšehradem. Proč si to myslej? Často totiž dostanou takovouhle mapu, na který skutečně vidí jenom tuhle oblast. Ale tahle mapa vám vlastně ukazuje jenom Prahu 1. A Praha 1 je jenom 1% z celkový plochy celý Prahy. Praha má víc než 500 km čtverečních a Praha 1 jenom 5 km, nebo o něco víc než 5 km čtverečních. No takže pak, když mají takovouhle mapu, nebo si vygooglej Prague map, tak například minou celý Holešovice, který jsou někde tady. A je plno dalších zajímavých míst, které jsou mimo tuhle mapu. Takže doporučujeme větší mapu a zároveň turisti, když vidějí tuhle mapu, tak si myslej, že když jim řekneme, jděte na Vyšehrad, který je tady dole, že to je strašně daleko. Ale není. Jsme na Karlově mostě a dolů na Vyšehrad je to 20 minut svižnou chůzí.
tak vy už víte, kde se v Praze schladit, kam si v Praze odskočit po té, co se schladíte, ať už v metru, pivem nebo fontánkou. Víte, která mapa není ta nejlepší, ale co ještě víte? No víte toho plno díky našim videím a jejich mnoho dalších na kanále Kluci z Prahy a samozřejmě doufám, že víte, kam si zajít na dobrý pivo a naše oblíbená pivnice u Zlatýho slona. Tak se vidíme zase za týden, za odběr, like a komentář, budeme rádi. Čau, na zdraví. A na závěr vás naučím, jak se anglicky řekne, jestli potřebujete na malou nebo na velkou. Anglicky se řekne number one a number two. Předpokládám, že víte, který z toho je malá a velká, takže buď potřebujete na number one, anebo na number two, na číslo jedna nebo na číslo dva. Chtěli jsme vás naučit, jak se řekne páv, ale pak jsem vymyslel tohle. Chcete vidět, jak se řekne páv? Je to. Je to už by si rychleji dojel normální tramvají na koupák.